Čau, všichni, vítejte u dalšího vlogu. No, už asi můžete poznat hlasu, poznat, že jsem asi nachcípaný, že nebo jako nemoc se mnou prostě. Jo, je to tady, máme tady vlog 33 a katastrofa už odpadku. Celý nachcípaný. Krk mě bolí, v krku mě bolí, kašlu furt. No, smrka. Takže, jo. Takže jako to bude jako je hrozné, no máme tady mimochodem neděli, je dneska 12.3. A minulý rok jsem měl spalovánky, no. Si určitě pamatujete. Bylo to, myslím, že od nějak květnu někdy tenkrát, no to bylo, už to bude pomalu rok, už to je 10 měsíců zpátky a po 10 měsících zase to si přišlo. Takže nevím, no jak to zítra bude, jestli teda trošku nebo nejdu, vypadá to. Uvidí se prostě ještě uvidí. No je to tak katastrofálně hrozné, je to. Jo, fuč smrkám, to je katastrofa. Takže jako. No jak to tak vypadá, tak teďka moc ty nevím, spíš jako jenom shorty, víte, tak. A tak no. Nevím, co dělat. Protože to už fakt jako hrozné. Už mám v sobě asi ty paralely od pátku, to už fakt s těma paralelami přeháním, to už jako, jo, takže, ne, nedělal bych to, no jo, možná vůbec slyšíte, bo mluvím katastrofálně, takže já se tady trošku tak jakoby s prominutím musím vysmrkat, tak, hotové, tak, dobré, můžeme pokračovat, tak, jsem si tady nějak sednu tak takticky trošku, ani tady slunko moc trošku nevadí. Tak, no. A jo, venku zase je sníh. Zase napadlo. No, začalo snížit, myslím, že včera nějak v noci vlastně, jo. A prostě tady je hromada sněhu, když venku jsou asi minus 2 stupně a slunko tady svítí. No, to můžete tady znovu vidět, tu svítí slunko, no. Takže tak, no, a teda fakt, no. Je to ze mnou hrozné. Takže budu muset asi léčit, no. Takže tak. Uchrém, abych to tak upřesnil s videama, tak ty budou takové, prostě takové. Možná nějaké, dnes jsem tam nějaké další, možná bude něco tam, možná málo ještě zvládnu. Nějaký šortíček určitě očekávají, také ty vlajky zase, víte, jak to tam jsem kreslil, no. Další sortiment nakreslený, který jsem nevím, jestli jsem natočil, vlastně už možná jo. No, takže tak, no. No a abych ještě řekl, tak. Jak jsem to mimochodem včera již zmiňoval v komunitě, takže si k ní můžete podívat. To komunity. No, když jsem klidně běžte podívat, jak to tam všechno jsem to tam nějak rozepsal, jak to tak se jenom vypadá. No ale, že to víte, že ty videa mám takové nic extra teďka moc to, ani ty miniatury nebudou nejlepší. Což to jo, no, no, tak snad se jim zdravím brzo, protože Jaro už je na cestě a jo. Víč, vím 8 dní, chápete, to jim už 8 dní prostě chybí do jara. Takže za 8, posledních 8 dní s hnusnou zimou, která už zima už je na odchodu snad. Jenže podle toho, co je venku, napadnutého bílého nad zemí, tak to nevypadá. No, tak snad to jo, no. No. Takže aspoň víte, proč tolik ty videa říkám, poslední dobou nevychází. Když to už nevychází, tak teďka častěji, jo, ty středy jsou takové, trošku takové, mal. Vydávám už videa, no. A v středu jsem byl ještě úplně v pohodě, ve středu. Paně. Kterou jsem lítal tady, normálně jsem tu normálně zvedal činky, všecko. No ve čtvrtek už to začalo být trošku k večeru také horší, ale v pátek ráno to bylo hrozné. To jsem se probudil a hrozné. No jo, takže asi takhle to se mnou teďka vypadá. Nevím, jak to všecko bude dál. Jestli to bude třeba už zítra dobré, nebo to bude třeba ještě horší, no kdo ví. Dneska teda tohle vypadá, že to je zatím nejhorší. Za pátek, za sobotu dohromady. Když je pátek, sobotu, tak nemají na to, co je, co mě dneska.
Prostě dneska je katastrofa. Dneska už chodem už ani mluvit, jak jsem ještě mluvil, ale dneska už vůbec. Noc mám pěš odřený, to nevidět, doufám. Takže tak, no. Teda jdu asi tady něco teda dělat, něco prostě to. Musel si lehčí odpočívat a za chvíli usnínat. A mějte se krásně. Zdravím ještě Spring Classic Boňku. A taky třeba Fromena Rekene, se DJ Koxe, mějte se krásně všichni a ahoj.